Dámy a pánové, závisláci, zaklínači a zaklínačky, jsme zpátky u Geralta, který vyřešil v minulém díle tak trochu problém s napadáním lidí v Novigradu a myslím si, že jsme to vyřešili na první dobrou. Nicméně, ještě jsme pořád nezjistili, jak je na tom ta Priscilla. Musíme zjistit, jestli Priscilla bude schopná znova zpívat a to se dozvíme právě tady u toho felčera, který nás zavedl do té márnice. Vůbec si nevšímejte toho křiku vzadu. To je zase Zdeněk, který se tam snaží rozsekat ty tři zbojníky, který se mu snaží zmlátit palcátama a prostě nemají šanci. OK? Takže jdeme na to a podíváme se, jak dopadla ta Priscilla. To jsem vůbec nevěděl, že tady je takový množství dobrůtek. Co to je? To je melitele. Bo co? Ajajajajaj, sbírat věcičky, to mě baví. Sice mi trochu přijde jako nevhod. Krást tady věci jako lidem, kteří jsou tady nemocní a potřebují prostě každou... Vypadá to, že ti je líp, opravdu. Nicméně necháme tady aspoň něco. A... Jo, ono to má ještě druhý vchod. Aha, kudy tudy. Kudy se na... Jo, po schodech. Po schodoch, po schodoch. Poznávám po schodě. Kurňa, ale kde to je? To je úplně nahoře. Já už si to prostě nepamatuju, odkud jsme přišli. Jo. Od dní v Gardčeku. Tudy? Tudy, tady, tu... No, to není Priscilla. No tak, kruci písek. Hele, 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 kamarády, já tady nehodlám bloudit hodinu. Ale mě to ukazuje, že by měla být tady. Slucham s uvagou. Brat, zastavte mě. Felčar s náma nemluví. Nemá naději, pravda? Meč na čarodějnice. Hej, ale ona tady není. Kruci, písek, Himmel, Hergot. Že bych byl ve špatným patře? No to víš, že jo? Jak? Já jsem tupej. Pravda? Tak. Załatwiłeś tego, o co prosiłem? Mhm, powiedz Mińsku. Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli. Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać. Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż driady z Brokilonu. Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka. Prawda? Profesor von Graz mówi, że rany goją się na niej jak na trolu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może... Może nawet będzie mogła wrócić do śpiewania. Kiedyś. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskierice raneczka. Brzmi dobrze, nie? Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią. Okej, tak to wypada, że aspoń částečně nedopadne Priscilla jako němá osoba. Důležitý je, že máme tenhle ten úkol za sebou a my se můžeme konečně posunout dál a já vím přesně, kam to bude. Protože tohle bude zajímavý a smradlavý úkol. Takže, vlítneme na to. Tak, už jsme blízko toho úkolu. Ty vole, tady je furt všude poházený ten bordel o zúčastněného občana. Kdo to má po něm sbírat, po tom bordeláři? Nicméně tady si teď přijdem aktivovat úkol, který bude zajímavý. Podejď blížej. Oglądanie nic nie kosztuje. A jest co podziwiać.
Masz przed sobą kolekcję słynnego maga Eramasa. Taka okazja trafia się raz na całe życie. Jak zdobyłeś ten zbiór? Nie słyszałem jeszcze o czarodzieju, który chętnie rozstałby się ze swoimi rzeczami. Eramasa nikt o zdanie nie pytał. Spalili go 2 tygodnie temu. Dziwne, że te artefakty nie spłonęły razem z nim. Łowcy czarownic tak po prostu pozwolili ci na odsprzedaż? A dlaczego mieliby nie pozwolić? To przecież zupełnie zwyczajne przedmioty o wartości czysto kolekcjonerskiej. Czyż nie? Aha, zbieratelské předmět. A ty vole, on může hrát karty. OK, ale to teď dělat nebudu. Uděláme to někdy, prostě až uděláme nějaký zvláštní díl o kartách. No dobře, jak rozumím, to nie są tak do końca zwykłe przedmioty. Plotka głosi, że niektóre z nich są zaczarowanymi kluczami. A wspomina może, gdzie znajduje się zamek, do którego owe klucze pasują? Niestety nie. Gdybym znał wszystkie szczegóły, sam bym się posłużył tą kolekcją. A gdzie mieszkał ten Eramas? Miał piękną rezydencję na wschód od Oxenfurtu. Jako, że drogo sprzedał swoją skórę, dom jest zdewastowany. Pokaż mi swoje towary. No, pokaż mi swoje towary. No, nicméně, tady ty věci s tím vykřičníkem si všechny vezmem. Ta jedna figurka je, že nám Mithras může odčarovat, ale nejsem si jistý, jestli se k tomu ještě dostanem. Doufám, že jo. Nicméně, tady vybereme všechno. Já mu dokonce ještě nějaký ten bordel, co jsem pozbíral, prodám. Ať mi to nezabírá zbytečně inventář. A můžeme na to vlítnout. Tak, máme nový úkol a ten se jmenuje o temnotě a mléku. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Szkoda, że nie mogę zanieść jej do Tris. No, jak nemůžu zeptat Tris, ještě budeme mít možnost, doufám. Snad jsem to neposral, protože ten úkol zajímavý, odčaruje prostě nějakýho vocasa. A myslím, že ty figurky jsou tady dvě a já jsem úplně na ně zapomněl během toho natáčení. Možná se k tomu ještě dostaneme a možná ne. Co uvidíme, uvidíme teprve. No, nicméně, nás teda teďkom čeká temnota a mléko. Nevím přesně, co tím jako chtěl ten člověk, co psal ten úkol, říct. Ale my se musíme vydat. Já jsem tam ještě nebyl, jo? Jo, pravděpodobně jsem tam nebyl z jednoho jediného důvodu. A to z toho, že tam je zaklínačské vybavení, myslím. Nicméně, já rozhodně nepůjdu pěšo. Moje Nilfgaardská klepna mě odveze přesně na místo, kam já potřebuju. Tak. Po cestě jsme minuli pár vlků, pár nekrů a nějaký jiný potvorstvo. Ale my opravdu musíme vyrazit konečně za tímhletím úkolem. Tenhle ten divný zvuk mě úplně drásá. Každopádně tady máme teda pokračování to v tom úkolu a tady někde by se měl schovávat něco k zaklínačskému vybavení. No, to říkám, vylepšená kočičí zbroj, ale sbírat jí fakt nebudem. Nicméně, my musíme zmáčknout páku. Ciekawe. Tak. A jdeme prozkoumat. Dom jest kompletnie zniszczony, ale magiczny krąg wytrzymał. To mi wygląda na zamknięty portal. Może otwiera go jeden z przedmiotów należących do Eramasa. Mhm, użyliśmy, no, jeden z przedmiotu Eramasa. Tak jo, jdeme na to. Ależ aj ta krajta. Suchnie. Jo, je to tady zatuchlý, protože tady pravděpodobně už fakt hrozně dlouho nikdo nebyl. Až na nás a nám nezbývá nic jiného. Smrud starého sera. Vyglądá na to, že Eramas byl tyromantom. Jo? Co to znamená, že byl tyromantor, nebo co to právě vyblil, Geralté? Každopádně my musíme dávat bacha, protože ten smrad je jako bludiště.
My musíme správně projít tím bludištěm. Aby jsme se dostali dál. Chudák Geralt. Z celou ráma srobil ten cholerný sér. Lepí uvažať. Počkej, z čeho jsi dělal ten sír? Teď jsem to úplně mysnul. No, nicméně my pokračujeme dál. Počkej, najdi způsob, jak se dostat za ty romanské komnaty. No, teď to hledám právě. Ježíš, tady je tma jak v prdeli. Neexistuje náhodou něco jako louč? Já mám pocit, že... Já mám pocit, že by měl být nějaký předmět. A nebo to uděláme jinak. Kde to mám? Počkej, neříkej mi, že já nemám vyrobenou kočku. Jo, mám tady. Tak, hned vidíme vodoslíp. Hned víme, kam máme jít, sakra. Jak mu opovím, jak zmagałem się z serem. Dalej nie może mnie spotkać nic gorszego. Jak nemůže potkat nic horšího, kamaráde? Tím bych si úplně nebyl 100% jistý. Protože portály jsou to nejhorší zlo. Prej nemůže potkat nic horšího. Prostě na mě by akorát zajímalo, jak já se pak dostanu zpátky, jako. Jo, dobrý, já jsem. Jo, proč mi ten portál zmizel za prdelí? Nechoď tam do toho portálu zase zpátky. Joj, ta kopka je ale fakt hluboká. Ale spíš mě fascinuje, že tady prostě nic není. Tady není nic, co lutnou. To nemám ráda, když nemám co lutit. No tady je prostě úplný prd. A je, kočka mi skončila. Ale tady je něco. Co se zde nachází? Geralte, vylez tam. Geralte, neštvi mě. Můžeš tam prosím tě vylíst, Geralte? Tohle to je úplně na prd. Jaha. Nevím, ty vole. Já už vím, jak to udělám. Ježíš, kvůli tomu jsem sem les. To jsem si to mohl odpustit. Jo, vypadá to, že máme co prozkoumávat. Krucinál, jak se tam dostával ten čaroděj, co tam prostě teleportoval podle mě, protože to není možný. Máme tady nějak málo vody, Geralte. A mám takový pocit, že jsme šli špatně. Ale bedna. Krucinál, já budu muset zase použít tu kočku. Protože já vidím úplný houby s voctem. No, já mám pocit, že tudy se tam asi nedostanem. Jo, tudy se dalo vylíst nahoru. OK, jsme tam. Neskovává se tady pořád nějaký. Ojojojojojoj, tak tam se neskovává nic. Nechceme dropnout dolů. I když možná, ono by se možná tudy dalo vylíst. Ale ono to stejně vypadá, že tam nic není. Smolík. Škoda, no. Člověk by čekal, že tady budou samý zajímavý věci. No, každopádně... Tady chudáka nějakýho zavřel s tím sejrem.
To je zlosin. Co to tam slyším? Tam slyším někoho. Muszę powiedzieć Lambertowi, że mglaki są odporne na smród starego sera. A heleme se, já vidím toho mlhavce. Takže se připravíme. Sokový odvar. Olej proti nekrofágům. A... zkusíme tenhle ten granátos. Tyva, samej smrad tady. Ale počkej, nebude se mnou chtít ten mlhavec mluvit? Uvidíme. I co, paskudo? Hej, ale tak... já myslel, že mu zabráním se proměnit. Hej, ale tyvo, ten mlhavec dává bomby! Tak to je trochu moc, kámo! Ty vole! To jsou rány jak z děla! Powinienem użyć oka Nehaleni. Tyjo, to je nějakej starobylej mlhavec, ale nějakej rozežranej celý. Co? To jsou jeby. Ty svině, pojď sem! Himmel, Hergot, Donnerwetter. Co já s tebou provedu? Zabiju tě hlavně, konečně. Tak, pařád z příšery, mlhavčí mutagen. Mlhavčí zuby, safírový prášek, docela hodnotný mlhavec. Ale teda jako naložil mi docela slušně. Akorát furt nechápu podstatu tady toho místa. Figurka býka, ok. Přečíst poznámky. Vyrana se lutala, blablabla. Hele, já to úplně celý číst nebudu. Já to už takto tady takhle projedu. Prostě si to přečtěte sami. Já chápu, že moje čtení je pro vás zábavný, protože čtu jak absolutní vocas, ale... prostě ne všechno vždycky musím číst. Tak, uhasíme tady ten ohýnek. Každopádně jako to bylo drsný, ty vole, ti tady zavíral s těma smradlavýma sírama. Což tu je? Kde ten artefakt od Kairi? Ale jo, mám artefakt od Kairi. Jaj, nějaký výzkum je tady maskovaný. Ten čaroděj. Ale trpasličí čepel. Zabíjácké kalhoty. Láhev vody, nilfgaardská, sekernické kalhoty. Meteorická ruda. No jako čekal jsem teda toho víc. Čekal jsem toho víc, jako tady. Jo, počkej, tady je ještě jeden portál. Aha, tyhle vidle. Počkej. To už jsem si říkal, že to nejde projít. To místo vypadá na skarbec. Povinienem se tu rozejřet. Aha, tak se rozhlídeme, no. Ale já k tomu zase budu potřebovat kočku. Poslední, kterou mám. Magiczna bariera nadal działa. Muszę znaleźć sposób, żeby ją wyłączyć. Powinienem użyć oka Nehaleni. No, frajere. Tak co? Pomohlo to? Nepomohlo, co? Co s tím mám dělat? Mám to zapálit? Aha, to funguje na Igni. A ne na Art. Počkej, bariéra je pryč už. A co dělá tohle teda? Když tu bariéru zapnu jedním krystalem, tak proč je tam ten druhej?
Nicméně radši pro jistotu si to tady zkontroluju, kdyby náhodou tady byl nějaký golem nebo něco, co mě bude chtít urvat zadek. Neboli prdelnici. Figurka hada, ty vole, proč my tady furt sbíráme ty figurky? K čemu nám ty figurky jako jsou? No, každopádně tady je nějaký meč. Uvidíme, co je zač. Jestli ten měč je tak samo zabůjče, jak sery Eramasa, to varto go vziąć. Chyba nazve to ostře Emmentaler. Emmentaler? Okej, okay, relikvie. Je to bylo celý? Dostáváš 3 zkušenostní body. No to jsem toho dostal. Každopádně ukaž mi ten Emmentaler. No, je to ocelová zbraň. Nemá tak velký poškození a rozhodně nemá ani staty, které by mi pomohly. Takže Emmentaler je možná zajímavá zbraň, ale určitě ne na náš level. Škoda, no, škoda, co se dá říct. Rád bych někoho usmrdil k smrti, ale... Hej, ale tady je fakt má jak v prdeli. Tady musí být něco... Možná kdybych tu louč u sebe měl, tak by možná šla použít, ale... Jaksi... jsem ji nikdy nepotřeboval. Já vám to tady zkusím zesvětlit v tomhletom místě a uvidíme, jestli to bude lepší, no. Tak. Cesta ven? Vypadá to tak. Hela, op. Świeże powietrze. Nareszcie. Jo, konečně čerstvý vzduch. Co máme tady to? Poslední zápis Ironovy deníku. Lovci kolem mého domu sídlí už celé dny. Věděl jsem, že nakonec přijdou, samozřejmě. Ta pronikavá limburská vidina byla až moc jasná. Ale já to riziko musím postoupit a zůstat tu ještě pár dní. Síry se nedostali do nesmírně oni se dostali do nesmírně zajímavé fáze vyzrálosti a převážet je v tuto chvíli naprosto nepřipadá v úvahu. Pracoval jsem na tomto receptu přes 40 let a raději bych zemřel, než abych toho teď nechal. Pro případ, že nedokážu vyvěštit čas a povahu útoku lovců, odkazuji svůj nejcennější poklad kterémukoliv udatnému dobrodruhovi, který jej dokáže najít. Kéž ho tato odměna povzbudí k tomu, aby pokračoval v mém díle a stanul na ramenou velikánů tyromancie Geoffreyho Munstera, Avena Vioux Boulogna a v neposlední řadě i modrého barona Erika Stiltona. Dámy a páno, tohle je příběh blázna, který vyráběl meče, který smrděli sajrem a byli tak vražedný. Když popravdě jako, to by pak nebyl tak slabý, kdyby jako byl tak vražedný, že jo? Protože každýho, koho bych se tím sejrovým mečem dotknul, znak zaklínače, tak by přece musel zdechnout, že jo? Škoda. Vypadá to, že máme ještě nějaký čas. Tak já se podívám, co ještě bychom mohli podniknout. Tak jsem si prozkoumal úkoly, co tam mám a zjistil jsem, že tam jsou ještě 2 úkoly, které bych mohl udělat. Jeden je docela dlouhý a ten druhý zase je, co se týká karet. A to bych chtěl fakt dělat odděleně ty karty a dávat to jakoby různý rady. Takže jsem se rozhodl, že prostě pojedeme na Skellige. Hey yeah! Ale než odjedeme, tak jsem si vzpomněl, že tady je jeden cápek, který vlastně v Novigradu nám dá úkol, který se odehrává na Skellige. Takže když už tam jeden, tak ho od něj rovnou vezmem. Wiedźmin? O, přichodzisz może w sprawie ogłoszenia? Nie do końca. A o co chodzi? Dobrze słyszałem, że szukasz towarzysza na jakąś wyprawę? Nie jakąś, tylko za morze. Widzisz, jak mnie w 1242 zaciągali do piechoty, obiecałem mojej kochanej Letcie, że wrócę z frontu żywy, a do tego przywiozę jej perłę ze Skellige. I to nie pierwszą, lepszą, tylko czarną, najcenniejszą i najrzadszą.
O, masz fantazję. No tak. Tyle, że skończyło się na słowach. Z wojenki wróciłem tamtej i następnych, ale przysięgi nie spełniłem. Nadeszła pora to zmienić, bo jak nie teraz, to kiedy? Tylko zdążyłem się w międzyczasie zestarzeć, widzisz zresztą. Sam sobie nie poradzę. Potrzebuję jakiegoś ramienia, na którym mógłbym się wesprzeć. A ramię Wiedźmina byłoby najlepsze. No, to jak będzie? Jasnie, proč ne? Pomysł szalony, ale ciężko odmówić mu pewnego uroku. Jeśli masz czym zapłacić, pomogę ci. O złoto się nie martw, sporo go z różnych wojen zwiozłem. Spotkamy się na miejscu, przy zarwanym moście pod Arinbjorn. Stamtąd jest już tylko parę kroków do łowiska, gdzie ponoć rodzą się te czarne perły. Może być? Może. Do zobaczenia. Także, dostaliśmy úkol na černou perlu. Ne, tu loď. Samozřejmě. Ale no tak, hoši. Já už fakt nevím, jak vám to mám říct, abyste mě nechali na pokoji. Vy tupci. Já nevím, ale vy si prostě nedáte říct. Vždycky se tady najde nějaký idiot, který mě prostě tady bude otravovat. Pobíte se navzájem, když se chcete prát. Nikoho totiž nezajímáte, Himmelhergot. No, a je to. Krucinál. Dejte mi ty vaše zbraničky. Aspoň ty můžu prodat, když už nic. No, nicméně. My máme... momentálně na práci něco jiného. Počkej, ale my jsme nechtěli dělat ocelové pěsti Novigradu. Ne. My jsme chtěli jet na Skellige. My musíme totiž najít loď, která bude ochotná nás odvíst. Kto jest kapitanem tego statku? Stojí před tobou. No, co się tak gapisz? Zgadza się. Tak, baba jest kapitanem. No co, zdziwiony? Nie, to úplně jedno, jestli jesteś kapitán ty nebo někdo jiný. Já potřebuji na Skellige. Muszę się dostać na Skellige. Nie na tym statku. Dobrze, zapłacę. Wyspiarze żyją z morskich grabieży. Nie mam zamiaru ryzykować. Mhm. Pływałaś tam kiedykolwiek? Słuchaj, wyspiarze atakują wszystkich. Jeśli kogoś nienawidzą jak Nilfgaardczyków, to atakują ich częściej, ale tak naprawdę nie ma dużej różnicy. Kiedyś chcieli sprawdzić, wyobraź sobie, czy mam jaja, jak przystało na kapitana. Po tamtej bijatyce wystarczy mi Skellige do końca życia. Okej, no, tak si trhni nohou. Hold, jako przyjdeś w obalik pieniędz. To jest twój problem. Nicméně my potřebujeme najít někoho, kdo ty koule na to jet na Skellige bude mít. Rozumíš tomu? Tady nejde o žádný hraní, prostě potřebuju někoho, kdo ty koule má. A očividně ta ženská ty koule prostě nemá. No tak prostě nepojedeme na Skellige s ní, no? Pojedeme s někým jiným. Proč se tady mám vybavovat s lovcem? Ne, nemám. Já už jsem se lék, že mám lovit s lovcem čarodějnic. Nicméně, kde je tady kapitán? Kdo je tady kapitán? Pojď mi zabránit v tom, abych ti tady vydrancoval tu tvoji lodičku. Dobře, no, tak nebuď kapitán. Šukaj kapitána. Ježiš, ty vole, málem jsem stříknul do vody. A tam je zamčeno. Což znamená, že tady na té lodi nikdo není. OK, tak to nám to usnadnilo a jdeme hledat dál. No, lepší. Čím dál, tím lepší. Jeden kapitán se radši zamknul, aby nemusel se mnou mluvit, protože věděl, že pojedu na Skellige, protože mu to ta slepice určitě vykvákala. A uvidíme ten poslední, no. Jestli na to bude mít žaludek. Kurňa, ale kde má tu loď, pro boha. Že já nešel rovnou za ním, abych tohle vyřešil. Jednou a provždy. Uhní, kurňa. Hledám schopného kapitána.
No, chudá měšťanka, to asi nebude ono. Mluvili, že wyspy prowadzą wojnę z czarnymi, gówno prawda. Cud, że w ogóle no. Máš dobře napakovanou tu loď. Cholerní piráti. Cholerní piráti. Cholerní piráti. No, ale tam my zrovna máme v plánu jet, kamaráde. A jestli nepojedeš ty, tak s kým jako já se tam dostanu? Na to Skellige? Ty vole, ale ten tady toho má. Himmel, Hergot. Já si prostě nemůžu pomoct. Mu to tady nevybrat celý. Tak, vypadá to, že tady jsme našli kapitána. To bude ten pravej a jedinej na celém světě, který bude ochotný jet na Skellige. Jesteś kapitanem tej łajby? A co? Ile będzie kosztowało wynajęcie tego statku? Zgoda narodów nie jest do wynajęcia. Armatorzy mają swoje plany. A ktokolwiek w Nowigradzie może mnie zabrać na Skellige? Znaczy się, szukasz szaleńca. Wolverstone, znany jako Flacha. Pytaj w Złotym Miesiotrze. Lubi owieczki, jak wyszpiarzy. Więc pewnie się z nimi kuma. Určitě s nima vychází. Himmel, Hergot, to mě tady vážně budou tahat po všech lodích, dokud nenajdu jedinýho schopného člověka, který prostě dokáže dojet do na Skellige. Co se jich jako všichni tak bojej? A prostě furt posílaj ty vole sem tam jak ocasa? Co jsem ty vole nějaký pingpongový míček? Kurně, abych lítal ty vole zleva doprava. Když jsem tady byl, tak proč mi to neukázalo tohle toho kapitána rovnou? Co z něj dělá srandu ta hra? Ty jsi Wolverstone, kapitán Atropos? Čekaj, či já jsem Atropos, kapitán statku Wolverstone? Nic nevím, psia krev. Muszę się dostać na Skellige. Moja Atropos płynie na Artskellig. Wiozę zboże, ale cichusza. Máš peníze? No, kamaráde, ty vole litr? Trzymaj, tyle vystarče? Worek těžký jak byče jaja. To co, gotoviš do drogy? Nevím, či ty jesteš gotový. Ledvo stojíš, člověku. Zapamětaj sobě jedno. Kapitán Wolverstone nikdy nepůjva na trzeźwo. Może v jednu stronu, Wolverstone v drugą. I bujanie się znosí. To co? Gotoviš do drogy? No, let's go. Ruszajmy. Jeszcze tylko strzemiennego za pomyślność. I za zdrowie mojej Atropos. No, zajedziemy. Chlastat przy pracy. To by im szło tym námořníkům. Ale slušně jak ten Geralt. Slíknout se než jde do postele. Můžou být rádi, že mají sebou zaklínače? Jau! Hej, ale co to je za... To je nějaký divný pirát, to ani není snad pirát ze Skellige. Co, jaký mě kouší tady to? Okej, chlapci. Boj! Ty zmetku jeden. Já tak nesnáším lučišníky, kušníky a všechny tyhle ty sráče. Ne, nech mě to vy... Tak, hodnej kluk. Proč jdeš po mně, debile? Máš tam takových targetů? On tam má takových, ty vole.
nepřátel a jebe do mě. A bum ho. A jeb ho do ksichtu. Nesahat. Preč, bo zabije. Nie boję się śmierci. Widzę, że wyrzuciło mnie na Artskalik. A skąd ty to wiesz? Masz na sobie barwy klanu Kraid, a ta wyspa należy do nich. Płynąłeś na Atropos? Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ. Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Krachem się nie układał. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he? Umówiłem się na Artskellig z czarodziejką Yennefer z Wengerbergu. W Kertrolde u Kracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona. Czyżbym słyszał niechęć w głosie? Dobrześ słyszał. Ponoć owinęła sobie Kracha wokół palca. Wszystkich rozstawia po kątach i strasznie jest przy tym wredna. To bude ona. Jo, to wypada przesnie jako Yennefer. Jak wygląda ta czarodziejka? Ubrana na czarno i biało. Żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że może wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą... Wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli. Yennefer dużo zyskuje przy bliższym poznaniu. Nie wątpię. Wiesz, jak trafisz do Kertrolde? Jakoś trafię. Kieruj się na północ, a przed mostem skręć na zachód, ku zatoce. Dziś Jarla znajdziesz w porcie. Twoja czarodziejka pewnie też tam będzie. Dzięki. Do zobaczenia. Dzięki. Do zobaczenia. No, každopádně jsme konečně na Skellige. Tady je spoustu věcí, které tady můžu vylutit, ale to si udělám, až vypnu natáčení, protože vás tím nechci nudit. I když se tady dá najít spoustu věcí, prosím tě, proč lezeš na tu klepnu? Když jsem po tobě chtěl, aby se tady lutnul tu krabici. Jo, nebudu vás tím nutit a hlavně já musím najít toho zasrana a musím si vzít zpátky svoji investici, protože nesplnil to, co slíbil. A já mám pocit, že vím, kde ho najdu, ale nejsem si tím úplně 100% jistý. Ale měl by ležet tady, no vidíš to. Mých 1000 korun. Pečeně a panenka černé magie je zpátky, hezky doma v kapsičce. Tak, dámy a pánové, jsem rád, že jste se dívali na tenhle díl není úplně bůh ví jak šťavnatej, i když ten smradlavý meč byl docela zajímavý, ale prostě byl slabý. Jako technicky, by měl být tak jedovej, že každý, koho bych se dotknul, by o to mělo složit, ale prostě to tak není, no, je slabý, co to mám říct. Takže, mějte se fajn. Tože jestli se vám líbí tenhle díl, už jsem se ptal. Nicméně, moje oblíbené slovo, mějte se fajn, užijte si video, pokud se vám líbilo, tak se podívejte i příště, takže hejrup a bye bye.